tak hoši to má být ten dřevý, kurva. Takovej se ani nehne. Kdyby by se posral. To je totiž jednoznačně, protože jako brachan je úplně špatná technika, jako. Jednoznačně. To je zvůjní. Tak teď se jenom jdou s těma svýma blbýma kesama. Úplně špatně. Protože to musíš dát k té koleji. To tam není normálně dané, že? To dáš k té koleji, vidíš to? Jo? Však já vím. A uděláš. Raz, dva, tři, čtyři a už jedeš. Počkej! Počkej! Vypadá se